Podcast Brichta Talk vám přináší Kartel. Ahoj, čau. Zdravím vás. Já, Leo Brichta, Jenis. Čus. A dneska tady máme speciální díl. Je to trošku takový primátský díl, nebo ne trošku, je to primátský díl. Je tady s náma David Kozma, účastník Game Changeru. A je tady náš trenér Pavel Bechtol se svým senátorem. Tak, začneme hned z ostra. Doufám, že víte, co bylo včera za akci. No, já jsem tam byl, takže no, já tak to vím. Tak samozřejmě, my jsme se tam potkali. Já to vím moc dobře. Já to vím, co bylo, no. Včera bylo Clash of the Stars, my s Davidem. Samozřejmě jsme měli nejlepší místa ve VIP. Já jsem měl i místa dozadu, do zákulisí. Vlastně šel jsem s Honzy Michálkovi do rohu. Takže... jak vidíte, i takový zápasníci, i zápasníci takového kalibru, i trenér takového kalibru, ty mají velmi rádi takovýhle perfektní, jak to říct, společenský akce. Kulturní. Je to tak, já jsem ještě nechyběl, vlastně chyběl jsem na jednom, jinak jsem tradičně na každém turnaji. Mám, na jakém jsi chyběl? Já na vlastně na jednom taky. Na minulém. Na čtyřce. Já bohužel jedno, protože on si dobře na stejný den zápas. No, já jsem taky chyběl a chyběl jsem na každém, ale povčeji, že to nepůjdu. Co? Ale počkej. Proč to končíš jenom v prvním kole? Protože víš, co mi netrénuje. Jsi tam byl? Ne. Ne, Dragunov šel na body. No. Stejný trýmenem. 12 zápasů, jeden na body. Ne, ještě to. Končíš 9. Můžete jít a jsi to viděl, jako díval se. Pak to si to nebo? Já to nemím pustit dole. Kecám, měl zaplaceno. Měl zaplacený pay-per-view, kecám. Měl si ticket. No dva. Na Lilliputy. Ne, a to by dal to Zmiozel. Malý Zmiozel byl fakt dobrý. Tam byl malý kurz, tam byl, to se neoplatilo. Já jsem viděl nějaký video, už jako trénoval a v pohodě. On se snažil. To byl fakt dobrý. To byl nějaký zápas, co mě zajímal, ještě ten cykl, že dostal tu kopačku na bachor, no. To se dalo čekat, ne, jako víš to, tak já jsem mě někdo říkal, že se vážil na dvou vahách. Vážil, no. Ne. Ale to podle mě, až to bylo, to je kravina. To tě stejně, to tě stejně nezváží. Nezváží, no. Ale to je dobrý mamečko, líbí se mi to. Je to líbí. Jako mělo by to tak být, že ti to jako sečte to, ne? Ne, to nedává smysl. Jednu nohu nevyváze druhou na druhý a pytel máš, daj vole. Co vážíš? To se jako rozloží se to. To pytel jedno kůl, jsem jedno kámo. Tak ta váha se rozloží se jako podle mě. Nerozloží. Ale já jsem se jenom vážil nohu, víš jak to, a on měl 16 kg, říkal, takže já mám 32 kg v nohách a 60 jako nahoře, že to blbost. To je kravina. No ty bys na ten svůj pytel potřeboval ještě jednu váhu tam navíc. A ty bys na tu výhodu větší dveře, až do domů. Ale byl tam ještě jeden zápas docela zajímavý, Tadeáš Veselý s Tadeášem Rušičkou. Myslíš, že se vyklobal rameno? Ale já nevím, ale jako promách jako... promách dost, je divný, že si třeba nerozlámal ruku o podlahu, protože to byl mách tam ček. Jako kdyby si ho nevykloubil, tak by určitě vyhrál, si myslím. Tam já si taky myslím, jako... že tady až by jsi byl klasicky nocouváčka. By tam... ale podle mě měl naborováno. Tam to stačilo už jenom udržet. Počkej, když to bude na začátku, ne úplně. Ne, to bylo předposlední zápas. Předposlední zápas, ale třeba 2 minuty to trvalo, tak v druhé minutě si vyklubil to rameno. Co, on si s ním hrál trošku? Jo, tak no, já viděl něco, já to viděl z těch sociálních. On tam vojížděl na zemi chvilku. Jo. Počkej, a oni byli na zemi, jo? On, hele, Tlusťok, tady až skočil po takedownu. A Veselý vysproloval? Ne, Mavar ho jako vysproloval. A on si pak takhle, on takový to takhle to pakárenský, takhle si Veselý lehnul na břicho. No a on na něj tady až takhle skočil, takhle mu udělal na hlavu. Jako. A proč neukončil? Na zemi nemohl. Nemohl. Ne, on čel jenom nukama, jo, takhle. On mohl jenom box. Jenom postoji. Já už jsem svět, není fakt pro mě kucí. Já fakt dost to nechápu, já nechápu nic. To, co se jako děje. A co děláš se svým životem teda? Já třeba sekám zahradu. Ale já jsem... ale teď trošku obraťme list, já jsem se dozvěděl, že prej ta Amanda Nunes ukončila kariéru, nebo co? No to se nikoho nezajímá, ne? Já včera, taky, včera. Já právě vůbec... včera byl Clash, to nezajímavý. My tady řešíme, jestli si fakt to rameno, nebo ne? Já jsem se to teď největší, prostě největší zápasnice MMA, ne, ukončí kariéru. A teď, kámo, celý sociální sítě prostě řešej. A ty ve ten tady až Veselý, vyhodil si to rameno, nebo ne, v tom zápase? To je masakr, to mi napadlo, to je prostě dobrý point, takzvaně pro mě. Hele, no, Dvořák měl včera zápas, taky to nikoho nezajímá. A jak on prodal na body, jsem viděl Dvořák. Nějaký chat, no. To je nevím třeba.
Tak od toho tak jsme tady, aby jsme tě informovali na, trošku. Jak to dopadlo Danny Treeman s tím, s Dragunovem? Taky jsem na to koukal, protože jsem si pročítal znova, jak to mělo být a oni měli mít ale rolničky. Že měli mít rolničky. No. Měli a neměli tam, ne? Ne, neměli. Oni, jako, oni tam třeba chodili minutu, takhle po kleci a takhle stínovali do vzduchu, ne? Takhle. Jo, takhle, přední jenom, takhle šli jenom přední a vždycky najednou na sebe narazili, tak se tam takhle začali, vole, to. Ale tam letos to bude pokračovat, co, kdo bude zápasit s kým, třeba pes kočkou, vole. Ne Honzou, ale normální, vole, kočkou, víš, jako by to, vole. Ne, vole, že? No a tohle za mě už bylo moc, to je jako ten den je fakt dement, jako. A ten viděl, ten viděl nebo ne? Ne, on měl zavázaný oči. Ne, ale jako jeden je normálně slepec a druhý no? Normální. Jo. No, ale tak je jasný, že silové bude mít prostě navrch, že jo? Tak minimálně. To byl větší jako jednou tolik, že jo? No. Minimálně viděl jednou tolik no. V životě. Neviděl. Ne. V životě viděl. No. To asi v životě tak viděl. Tak to byla nevýhoda asi zase, že jo? Když, jako když na to není zvyklý. To je jedno, že se umí v tom jako slepém světě pohybovat, ale když na sebe narazí, tak je prostě silové. To se jako říct spíš, vole, já si myslím, že oni fakt vyprojí O2 arenu hned. Jo. Ten to mají to v plánu, jsem si fakt jo. Já doufám, že tohle vyprodali za dva dny. Jako na tohle to jim přeju, víš proč, já nemám rád jednu organizaci, nechci jmenovat, ale jako, tohle to jim přeju. To bylo, UFC, to si, UFC taky mu kolo řeším. To nech to být. UFC taky mu kolo Ale to, ale tady bych klidně se šel podívat. Na tohle, že to bude vyprodali, to bude dobrý. Když je to Universum vyprodali za dva dny. A to je 4 tisíce a my 20. No ale stejně za dva dny. Ale teď si vem, ty na čem to můžou stavět. Mavar může jít s Lesim. Doufám. Nebo s Bejrem radši. Nebo s Bejrem, no Bejra jasný, tam je toho, bingo. Toho žraloka tam dají. Že jo. My dva tu polštářovou bitmu bychom potřebovali doladit. Musíme to znovu nějakým probrat. My potřebujeme. A ty bys mě tam taky mohl zlámat. Tebe? Na co? Ty jsi furt nevolil ty fousy, ty vole. Vypadá to fakt strašně. Fakt vidím, že na to přijde, ne, zkrátím si to, nepovím. Ale už jim, zkrátíš, ty si to ohol, ty vole, vypadáš jak debil. Fakt, vypadáš fakt divně. Dobře, a co divný, kameraman, ne? Podívej se na něj, co má on. A to je dobrý, vole, má grunt size. Mě taky ve slipách, vole, dost. Řekni něco, Matýsku, co ve škole řekni. Dobře. Hruza. No. Hruza, já jsem taky rozuměl dobře. Ne, ne. Ah, tak nic, už bude no. Končit, už bude prázdně. Tak ty jsi falšoval ten podpis, že jo? Řekni to. Řekni to tady všem. Ve druhý třídě, já to děláš osmý. Ve druhý třídě? Bude po tátovi. Až osmý, ale táta prej, tak jo, nevím. No. Takže v pohodě. No už je napřed, no. Ale tak kdyby byl ten zápas, Bejr s Lesim, ten by mohl dopadnout. To asi dopadne, že jako promujou to, takže jako jdou do sebe, šijou do sebe, tak to asi dopadne. A viděl jsi, jak tam skočil, když byl Before the Clash, Tadeáš s tím, Tadeášem? Jak viděl skočil? Jsem nějaké ukázky, jsem viděl. Kam skočili? Vždycky no, má ten pláž, doktor si jo, že jde vylajčit. No, normálně Bejr se rozeběhl, napad tam normálně Lesiho, ty vole. Strašný. No, ještě třeba ten nástup Král z Berouna. Jo, Král. Jo, s tím hrobem, to jsem zpomněl. Je to on? Jo. A přitom prohrál hnedka, ne? To si jo, taky jo, se vteřin. Snake Zone udělal. Spíš jakoby takhle, co to je za ten Král Berouna? Hola? To je jaký Král Berouna. Bezdomovecká. Bez jak Berounu. Ale jak bez jak, můžeme jít Finu, aby měl internet. Víš, jak logicky. On měl připomínat nějak. Tam se ho někdo ochočil v Berouně. Jako. Jo, takhle. Ne, teď ho trénoval Bejr, ne? Ne, to je jiný, to je ten, co s ním měl zápas. To je Olejník. Aha. Kliši káčko v kliši. 16 sekund, to je taky čet. 7 vteřin. 7, to bylo 16. To bylo 16. To je dobrý. A jde v pohodě, že mají fízu ty lidi celou dobu. No. Musíš na airbike třeba na minutu chcípnout tam. Ty vole, teď já jsem toho Snake se půjčil ten trénink. On byl 30 vteřin na pytli a chcípnu. Počkej, jako fakt, já se nedělám prdě. Když on čel Blade, vole. Vončil po 30 vteřinách na pytli. Ty velké mrady, ale když ti byli rychlejší než ty, říkali na tréninku. No vodost. Jo, dám si. Uděláme reklamu. Je rychlej, no. No a tak probrali jsme už teď asi to nejdůležitější, teďka hned ze startu. Ale ty jsi vlastně účastníkem pyramidy Game Changer. Tipsport Game Changer. Game Changer, ty sport mě už připravil o hypotéku, takže dobrý, je to bude jenom Game Changer za mě, vole. Co teď vlastně tam se ti losuje za soupeře, jak to vypadá? No teďka v Oberhausenu bude zápasy Veličkovič s Jungwirtem, ti jsou vlastně na stejné straně toho pavouka jako já a já jsem vlastně postoupil do toho semifinále, oni teďka mají čtvrtfinále spolu a s vítězem teda Jungwirt Veličkovič půjdu
půjdu příště. Ještě nevím kde, ještě nevím kdy, ale říkal něco, že nejspíš září, ale nemá to 100% ještě potvrzené nic, takže uvidí se asi podle toho taky, kdo vyhraje. Jestli vyhraje Jüngwirth, tak to asi udělají třeba možná v Německu, jestli vyhraje Veličkovič, tak to asi bude u nás možná. Takže pochybuju, že půjdu jako do Srbska, takže asi u nás počítám. Počítá asi s Ostravou, no, za mě. No, to je až prosinci, ale. Aha, prosinci, takže to by, to bylo rád, spíš finále, by bylo asi v Ostravě, kdybych tam byl. Davide, počkej, ještě takovou to, co máš za boty? Jak to jsou římský. Jak to říká? Tak Colosseum 2. Co to je? To jsou cukle. A co jsou cukle? Pantofle. To mi říkal při první zápase, když začínal zápasy v Trabzonu. Cukle? A to jsou jako dobré cukle tohle. Cukle? Říkám, co jsem... No cukle tam mám. Tohle jsou Ferrari mezi cukle more. Cukle jsou Ferrari mezi cukle. Ty grávo. Ferrari 488 mezi cuklema, vole. Rolls Royce mezi cuklema. Co není speciálně, že mají tu? No jako, že jsou jako dvě. Šest dírek. A co to je za značku, prosím tě? Birkenstock. A ještě je to nacista. Nacistický. Nacistický, vole, cukle. Nacistický. Birkenstein. Birkenstock. Birkenstock. A kde jsi koupil? To je salamandr, ne? To je minimálně, nebo Baťas. To jsou moje cukle za dvojku tady tohle. To nejsou je takové. Cukle za dvojku. To nejsou obyčejné cukle. Jdeme dál, no. Tak teď zase probrali jsme zase něco docela důležitého. No já jsem vlastně byl, kdy to bylo minulý týden, jsme byli tady s Pavlem. Kde jsme to byli? V Polsku? Ve Varšavě? No. Na KSV, no i v KFC jsme byli. V oboje jsme stihli. Kde já jsem vlastně zápasil. Pajoš, jak se ti tam líbilo? Dobrý. Ne, bylo to dobrý, jako tam nějaká atmosféra, to se dalo čekat, když nažijete 50 000 Poláků někam, tak prostě udělal jako atmosféru, ale spíš jako takový to zázemí od toho bojovníka bylo postaráno až podle mě, protože to jsem v životě neviděl. Až? Já si myslím, že dobrý, ne? Já nevím, ještě bych tam doladil pár detailů. To jsou stejky, že by dělali dost dožadu. A včetu ho třeba i držky. Nevím, prostě dali tam 15 flašek vody, 3 kila ovoce, sušenky, saláty. Před tím zápasem tam měl fakt všechno to, co ten bojovník podle mě potřebuje, měl v té šatně. I jako žádný namachrovaný rypáky nahoru, ty bojovníci to dokázali, protože to byla jedna z největších akcí, co tam dělali. Tak všichni byli jako na nějaký fakt lepší úrovni a všichni za Leušem přišli. Druhá největší ruku. V Evropě, to no, byla no. Teďka a podali ti ruku, akce. Víš, jakoby. První byla Colosseum jednička. No. Fakt dobrý, jako za mě úplně všechno v topu. Hele, přišli jako jsme to, třeba. Jako bylo to hezké, jak jsem to viděl, tak jako brutální. My jsme přišli atmosféra. Na halu. Rovnou se nás tam všude tam byly takový, já nevím, jak to říct, takový ty pomocníci jako toho štábu. Každej jsme tam přišli, teď tam byla, že jo, ta holka, no. Měla takhle sluchátko, vysílačku, měla takhle takový desky a tam měla takový checklist, jakože si odškrtávala, jakože to, tak měla rovnou, vydala mě, Leo Brichta, tak pojď, medical, tady tohle z toho, normálně všude nás tam provedla, všechno nám dala, co jsme potřebovali, že jo? Říkal jinak, on říkal Leo Brichta. Jo, říkal Brichta. Brichta. Jsem říkal, no to už jedno, to už neřešte. Jsem říkal po anglicky. Jo, a takhle normálně všude nás tam provedla, že jo, co přesně, jak, kde. Jako fakt dobrý, no, každý jsme dostali hadry. My jsme tam jeli a normálně jeli jsme podle nějakého vejzu a byl stadion Legie Varšava a říkal, ty krou, to je velký, a nevím, ne, to není ono. Podívali jsme se doleva a tam tak ten kretén z nich obrovský. To byl dvakrát větší než ten stadion Legie Varšava. A on říkal, ty vole, to je velký, kam zápasíš tamhle, vole. A tam ještě větší kravina. Přes řeku, že jo, jasně, takhle. No. Jedem a teď po pravý ruce byl ten stadion Legie Varšava. A jo, ty vole, do čeho jste mě to dostali, do čeho jste mě to namotali, co to je za píčovinu. Ty vole, to je úplná kravina. Já nechci, ty vole. A teď vytali jenom, ne, to není ono. Tamhle toto je. A teď mi, no tak to mrdá. Tak to nejdu, ale tam nikdo nedostane. Viděl jsem někdy víc šťastnýho, než při tom nástupu? Neviděl, takhle neviděl, on se nesměje. Já jsem ho v životě neviděl, Leo se smál. Leo se směje teď, já jsem chtěl tady na tu kameru, že Leo se takhle usmívá. Ale on jak pes, on má furt to není pravda. Výrazu. Kámo, tak jsem tě v životě neviděl. Jo, tak to jsou šťastný. Asi po zápasu byl šťastný. To vůbec není pravda. Když vyhrál včera Dynamo, tak byl blbost. Kravina. Včera, když porazil Dynamo Datla, tak jsem taky brečel, vole. Jo, to jsme tam házeli židle. Jo, no, to jsem tam rozsekal to univerzum. Dynamem nebo vole, Datlem jste byl za Datlem? Jako Dynamovi jsme fanzovali. Dynamovi, ty vole. No jasně. A ten Datel už měl nějaký zápas, to myslím. Jo, no. Šli o titul, kámo.
O titul? Jo, titul každou stále. Můžu mít titul, no, poprvé. Tak já slibuju, že 8.7. udělám 3 titulový zápasy primátka, primátka. A proč? Když už tady může být titul. A kdo tam má jako takovou vítěznou? Kdo se tam probojoval, ne? Bude ten Dvořáček, půjde Adam, jak vyhrál tu Sandu tady na té Pankráci, tak půjde tam Sandě s tím Řežábkem o titul, o nějaký pás, víš co, jsme vymysleli s tím Mario Jarkašem. Uvidíme. Malej půjde o titul, že jo? To je trenér, prosím. Ne, já si dám Sandu. Máš jednu výhru, ještě dva. Je. A Malej už bude boxovat i kopat, uděláme Sandě mu zápas. Tyko. Tak super, paráda. Super. Na pontonu? Ten ponton bude VIPčko. Ajaj, já myslím, že na pontonu, že by v té sandě může, že ho vystrčit někoho z toho. Já to by napadlo. Kdyby to bylo přesně na tom pontonu, vole, tak ho strčíš do Vltavy. Bude to v kleci celý, jakoby toto, tak se těším do toho. Když tam budete, ne? Tak to ne. Budeme, jo. Vypeš mi zápas. Už mě vytrhnuješ. Ale potřebuji najít toho slepce, vole. Takže s kým? Já čekám na nabídky, jenom s Clash of the Stars, nikam jinam bych nešel. Co? No tak. Tak to je až ten vrchol, že jo? Tak víš, že musíš jako tak já je voholen, zítra přijdu na trénink voholený. Tak to jsem rád. Proto jsme šli zem, já jsem chtěl, aby si kům odřel stehna, vol. Prdel, vole. Vylejzej a ten fous tam, vol. No řekni ještě, kdo ti po blahopřál po výhře. Jsem pohaštěl, že ti po blahopřál, jo. Že tam přišel tam. Máme Skalirov. No tak to je jasný. No, tak to jako to je... To je nejmenší pro mě. Jo. Bruce Willis musel. Vrátil jsem mu to potom. Vrátil jsem mu to potom. Ne, už jsem byl, už jsme byli na hotelu, vole. To už byli v Mekáči, kde... To už Bekťák říčil McDonald's, vole. Ty by mi nedal jídlo, já měl hlad. Pretty dement. Ale je pravda, oni už třeba v 10, v 11 tam zavřeli ten raut, že jo. No my jsme tam seděli, koukali jsme na zápasy, najednou tam přijde a vyluxováno. Jsem si říkal, no ty vole. A fazolo jsem chtěl v rámci bezpečnosti opatření kvůli Jenisovi, že mě spal na pokoji, Jenisovi nechtěl jíst, ne? Jsem byl jak hodnej, co? Ty vole, mě chytla hrozná alergie, kámo. Ale strašná. Asi čerala poprvé ty kapičky v domů, jsou od té doktorky. Kamera, já doma jsem měl v krku, jak kdybych, já nevím, si žral pole mateří doušky. Bude hořký v hubě, víš? To taky nesnáším, to teplím na to. To já jsem rád, že naštěstí nejsem nejsem alergický. To přijde ještě s věkem, neboj. Jo, přijde, já jsem to dostal. No já teďko máma vám milovala Lilie, tak jsem jí teďkom koupil Lilie a najednou začal být alergická, že jsem jí alem zabil, že jsi stáhnu krk. A on má čokla a jsem měl taky alergický, to je v pohodě. To je libová kombinace. A pes je alergický na trávu. Takže my jsme dvojka a paní je alergická na senu. Dobrý, malá naštěstí. Jsi no, taky dobrý, na co seš ty alergický, Davide, kromě idiotů? Ty mám rád naopak. Ty mám rád to chodím na Clash. Já jsem se do primátů. Nech toho, to jsou regulární zápasníci. Jsem alergický, nevím, ani nevím. Prostě když začíná léto, tak vždycky začátkem léto jsou alergické. Jsi závislý na kapkách do nosu? Jsem na to závislý, jo. Ale to bylo ujíždí si na to. Já myslím, že třeba ještě nějaký ředidlo, vole, nebo něco takového. Když zavíte z Ostravy, tak možná jo, tam nějaký tomu proběhu. To je moje slabina. Ředidlo? Se učila kyrníka, víš proč? Hele, ale ještě jedna věc mě zajímá. KFCčko, tajný recept. Počkej, tady je hlavní, že vy máte podobnou kariéru jako tady, Max Green. Já jsem to někde viděl, že to bylo možná u vás, ne? To jsem to viděl, no. S Max Greenem. Počkej, Max Green byl v KFCčku? No taky dělá v KFCčku. Dělá v KFCčku. On tam pořád dělá právě, no. A kde ale? To na Smíchově. Jako, a kde na Smíchově? Jako no tam v tom normálně velkým, vole, na Linku, jak je kruháč. Na tom rohu, jo. Ne kruháč, ten kříž, no. Tak to musím mít. A on ti tam hodí prej strip navíc. Jo, hodí ti tobě. A to je takový ten malinký, takový ten zmetek malinký. Hele, opatrně. Já si jel za hubu tam. Malinký. Co? On by tě nechyt za hubu. Pak. Jo. A jak žil ten Kaluba nebo Kaluba? Kaluba prohrál. S Kukisem, oba první zápas. Končil kariéru asi. Pověsil. Ale fakt. Počkej, to není vtipný. Říkal, že už za to má. Má dvě prohry za sebou a sere na to. Tak nedává to komentáře. A budeš to pít, nebo jo, tady, ty vole, ty to tady takhle s tím mícháš, vole. Že? Jak mohu ukončit kariéru, když žádná nebyla? Byla až moc. Má až dvě prohry po sobě. Má skoro 1-2. A v deathmatchi, hlavně to. V deathmatchi vypadnul hned jako první, ty vole, to je docela na hovno. Co to je deathmatch?
To byly ty tři proti tři sobě. Tři proti sobě, jak šli. Jo. Tak to asi kariéru udělal už teda. Ne, ale tak víš co, prohraješ deathmatchi, pak ještě prohraješ teďka vlastně s Kukisem, který šel do debutu. Ty vole. Kukis, dobrá premiéra. Ty jste libový, jak to máte najetý, já to vůbec nevím. Ale víš co, fakt to je největší úplně prdel. Někdy by se někdo, mě by se třeba někdo zeptal, v UFC šampion 8-4. Já si pamatuju Pereiru teď akorát. A kdo řekl, vy kurvy, vy svině. Kámo Kaluba, a bylo to na Clash, Before the Clash, se tam začal vstekat, myslím. Na trojce, myslím. A ti koupej pay-per-view. Jo, přesně. To je píči. Zpátky. Kámo, to není možný, vole, prostě fakt, vole, co to je tohleto? A v UFC je kde do 8.40? No, Pereira? Ne, Adesanya, ne? Pereira? Adesanya vlastně. Když porazil toho, ne? A jo, už je Adesanya zpátky, už ho porazil, 2-1 to mají, nebo 1-1. 1-1 myslím, ne? No jo, ne jo. A to já to dám, byl jsem se důležit. Řešte fakt... blbosti tady. Tak jo. Bolikáš? Jak to kdy, myslel jsem, že už víš. Jo, promiň. Musíme poděkovat sponzorovi. Já pro tě musím tady ještě vám dát dárky. To jsou dárky pro nás, jo? To jsou pro vás, no. Usušila syn? No cožkej, já si vyberu, vole, pak to naturál, s pepřem, jo, tak ty máš naturál, ty máš to, tak naturál. Děkuji, pane, usušil. Takže usušila syn, nejlepší žerky a tady ještě Czech Virus proteinové tyčinky. Ale minule, když jsem měl, tak se kusali, šli hodně to, děkuji. Stuha? Jo, šli trošku stuha teda. Děkuji. Mě jsou duší, ale aspoň toho mít potom. A tady. Mít potom sníž toho. Tak úplná pomazánka to je. Jo? Která? Já to miluju, tu pomazánku. Hele, tak když jsme u toho. Já to užím taky. Můžete si všimnout té techniky, jak jsme vyzbrojení. Musíme poděkovat sponzorovi pořadu Film Technika. Děkujeme moc za mikrofony, za světla. Jsme rádi, že můžeme zase o něco pozvednout Brich Talk, naší show. Poděkuji taky, táto. Děkuji. Díky. Ty už košneš, jo, mladej. No jasný. A kázi si, že kusnou, když máš zuby. Tu pizza. To je ten, ne? Free Gamer. Já se omlouvám, nevím, proč mě tak nějaký zrant volá. Kolik je hodin? Kámo, jsou 3 hodiny v neděli. Kdo mi může volat ve 3 hodiny v neděli? Kdo mě může vytáhnout z vesnice ve 2 hodiny odpoledne? Kouče, jak ses dostal vůbec k trenéřině? Vůbec nějak. Udělali jsme si s kamarádama oddíl, kamarádi odešli, já jsem zůstal. Neblbni. Fakt. Srdce rvoucí příběh. To bude na TikToku. To bude teaser na TikToku tohle. Tak snad ty zůstaneš. A nevyjdeš tak jako kamarádi. Já odejdu jenom ze života. Ne, tak potom ty víš co, tak se to dělá pro tebe, jenom pro vás, víš, protože to. Taky vy nebudete starý, tak to potom budeš ty, ne? Primát bude furt, ne? A růžová kérka na lejtku bude, ne? Změníme logo na růžovou. To je úplně jedno. A budu tam chodit ten z tohohle. S Clashem. S Clashem, s těma obočím. Bude to Clash Academy, jak už tam... Clash Academy, jo. Můžu se tam objevovat nový talenti a vychovávat. Jo, to bychom mohli udělat Clash Academy, ale to už... Jak jsou ty lidi blbí, oni se tohle chytějí, víš. A je možnost, že tam budou chodit v hodničkách, frajeři. No, ale já už tady vlastně někdo má Clash Academy takovou. Fakt. V tom, jak se jmenuje, Mario Jarka. Jo. A Polákovi chodí trénovat. Polák je taky dobrý. Tak jo, hodně je ten veselý, nebo ten... No a Diego Kotlár. Ten druhý tlusťok, že jo? No, on má takovou svoji skupinu, on to hraje na tlusťoky asi. Hele, a proč ty furt, vole, strč si ty ruce už do prdele? Ty tady, vole, mícháš tohleto, pak tady, vole, něco furt takhle ožužláváš. Seď v klidu, ty vole. Já myslím, že je mezi náma, mezi mnou a Davidem. Jsem fakt vytočený. Chutná ti to? Je to dobrý? Řekni, pane usušil, děkuju. Ještě senátorovi poděkuj. Usušila syn. Jo, takže pane usušil a syne, poděkuju. Řekni to, že usušila syn. Ty Davidovi žerky. Víš, že to kupoval? Ty blázne. Zbytně se koupil strejda. Jaký byl tvůj nejtěžší zápas, Davide, v životě? Já si myslím, že Apollo. Ty vole, asi nejtěžší zápas asi za Polem, no. Za Polem nebo s Britem potom. Tam, s Britem jsem dostal největší bomby do hlavy. Tam jsem se motal ještě fakt 3 týdny.
Ale za polem to byl vítězný konec, takže i když jsem byl rozmlácený, tak ta radost to všechno přebyla. No a s tím Britem to je pravda, no. To byla ztráta o titul ještě do toho a on teď, jak to s ním bude vůbec? On jde do contenderu, co jsem takhle četl, tak podepsal contender. Ale četl jsem, že 70 bude chodit, jsem zvěděl, jak to udělá Ferda. Jo. 70? Ne, 70 psali. Fakt jo. No, že si spokojili 80, to by měl ty možnou, protože on druhý den v tom zápase nebyl úplně malej, tyjo. Nebyl, on jako 7-7 navážil, tam byl jaký T-play. Tyho druhý den byl velký, kozy, kozatý. Měl přes 90, už jsem jako viděl na Instagramu, že měl přes 90. Fakt jo, no to vidíš. S Patrikem. S Patrikem se nějak jako štenkroval, že? Jo, že to tam koketovali nějak s myšlenkou, že by... 8-4, jo? Že by mohli volet spolu to. 8-4, kdo bych... Když jezdil 70, v RCC třeba jezdil 70, takže jak to má... Ale to už bylo tak 3-4 roky zpátky, no. Tak zase víš co, asi narost nějak. Jako na rozdol si myslím, podle jako mě 70 už nedá. Už nedá, no, to je blbost. Ne, je tam napsaný v 7-7, co jsem koukal, on já ten contender. Že psali, že nevidí, jestli 70, tak jsem objevil oči, říkám, jak to prase může udělat 70, víš, jakože fakt ty opičáci mi to umějí líp teda. Dej mi kouda, mladěs. Tady, já. Pane Usuši, kdo jsi na další? Pacha na pantofle, ty mám. Jo, na cukle. Ale on ten contender koukal a on je nějak každý čtvrtek nebo co? Ani nevím, kdy to má ten zápas. Augusto, tam měl napsáno na tom, na Instagramu, to bylo, tak to je asi srpen. Tak uvidíme, tak mu přejeme hodně štěstí. Jako na jednu stranu mu přeji hodně štěstí, na druhou stranu chci, aby se tam nedostal, aby zůstal v oktagonu, aby mu vzal ten titul zpátky. Že? To je dobrý, to si slyšet, to je pastva ty moje uši. No, tak, musíme ho zbít. Pastva pro mé uši by byla, kdyby dopad ten zápas mezi náma s poštářema. To uvidíme, no. Myslím, že to je jeden pár. Já, počkej, ale když tak zlesím se, to asi jde nějak pinkat, ne? No, ale tam spíš. On to jako nabídnul nám, že by to jako udělal. Ale to by nepustil hodně. A proč jako napsat do KSVčka, že jdeš v kleši? Poštářovou bitvu. Tak by tě milovali. Ti říkám, by si měl kolik sledujících jenom z toho fejmu. No, ale Apollo Show taky přece jako poštářovou bitvu v Americe, ne? Taky má smlouvu s Instagramem. Ale v Americe. Já si myslím, že on je moc novodný, nemusí ten kleš. No, nemusí, ten to nadává furt. Důvod? Já jsem četl taky něco, že to... Na rušičku teďko nadával, myslím, že tam to... No, ale jako byl to byl by to strop. Jsme ty duckingy, ty mají máš libový ty duckingy. Víš, že ta hlava hejbe se furt. To by byl money fight, to já jdu do toho. Tohle by byl game changer. Ukažte mi praky, já jdu, vole. No víš, co je nejlepší, ten je, jak dělal rozhodčího Kalidovi, tak dělal teď i tady, že jo? Na kleši. Rozhodčí z KSV dělá. On to dělá dlouho, ale on tam už je dlouho v kleši. No, jo, myslím, že je první to ne. Ale že jsem právě koukal, že i tvůj zápas dělal, že jo? Jo, to byl ten Bronner. Ale frajer. No, jo, a on je z Katovic a ten majitel kleše je, no, že... od Katovic bydlí a podle mě jsou kamarádi. Jeden víkend jsi v Koloseu a druhý den tady kučuješ kalubu a kukise. Jo, to mi napadlo. To je skok, to je zbláta do louže. Máš Ternaum, tyho Kalidová a potom... Tak to byla rozehřívačka, to kolo se umřelo. Tam se rozehřál na pořádný zápas. To mi napadlo. To bylo skvělý. Asi to má rád taky, no. A co jsi říkal spíš jedna na toho Benka, že prohrál tak rychle s tím Utenbachem? To se dalo čekat. Ale hned? A co? On nějak... Rukama ten, já jsem viděl jako nějaký střih, já nevím, jakým kole to bylo, ale Utenbachu se střelil, jestli to bylo třeba první, bo vidět, že fakt nikam nepospíchal bym, sednul si. O čem se bavíme? Utenbach, Benko, RFAčko, bláznivý. OK. To on nevnímal vůbec, že ne? A to byl malej nebo velký? Malej. Já jsem viděl jeho fotku, jeho možná jsem něco viděl na Shorties. Jsem viděl jeho fotku s pásem v posteli. Ty vole, bylo vidět, že on nevěděl, jak je pomalej, tak fakt má to trefovaný stejně, jak ten Brito trefuje. No. Víš, jakože fakt na přesnost, no. Je jako dobrý, já jsem s ním sparoval u Andreho Rindrse s Lutherbachem. Tam byl, jo. A je fakt dobrý. Ale viděl si, že byl problém s váhou. Víš, co by nevážil, protože my ho viděli v tom polskotnom KSVčku a byl jako velký, tak jsem si říkal tak 8-5, že má. Ty ho nemohu udělat 8-1, ty jo. Víš, na tom RFáčku. 4 kilíčka.
Co tam je? Datel taky nenavážil. Datel taky nenavážil, no, o 3,5 kg, ty vole. Ale líbilo se mi, že nenavážil, ale pozoval tam jak na kulturistický soutěž. Jo, tam normálně rozká křídla. Jo, no, přikle, převážil, ale udělal takhle. A pak takhle, takhle jsem to posadil a takhle tam začal normálně kulturistické, kdyby měl plavky. Kurva, když už nezískám ten pas, tak fotku na Instagram, ať mám. Strašná legenda. Ale ona tam, ta buchta taky nenavážila, musel jít do náha tam, taková ta potetu. Jo, ale pak navážila. Ty jo, viděl jsi, jaký dala ta Hanka Káčko, ale ta je ona dobrá. Vyhrála jsem první zápas, dneska jsem si o tom bavil na tréninku s klukou. Ta Hanka je fakt šikovná. Takže že první zápas vyhrála z 19 sekund a teďko vyhrála taky nějak asi rychle. Tak tam ta byla, to byla... A ona jí trefila pěkně, jako no, dobrý hráček, takže to má být. Jako nemá zase soupeřky, že jo, jako... Jako to nejsou tak zápasnice. Když dáš soupeřky tady vole, v těch vyhlášených podnikálech bečkách, tak většinou ale vidíš na ty Hance, jako, že je šikovná. Jo, jo, jo. Jo, je jako dobrá. Ona, má, ona se jíbe jako chlap, ona boxuje jako chlap. Má rychlý ruce, jak jsme ale silná, jako má, trénuje, má jako dělo, Hanka? Takže. No. Ale v Ostravě trénuje někde. U toho Millera. U Millera? Hmm. Co jsem tak jako slyšel, co, jako, co říkala. Máhoda si slyšel. Co říkala, tak, tak u Millera prý trénuje. Co jsi si celý tom osl? Nechci. A proč tam včera nebyl Miller? Ty to nevím. Ani jsem si jako nevšiml, jestli tam byl nebo nebyl. Si podíváme, jestli jsme nezapomněli ještě na nějaký důležitý zápas. Taky asi není fanoušek možná. Blbost. Protože byl na RFAčku, ne? Když mu dali RFA a Clash okay. V jeden den, tak určitě tam byl jako supervizor, jo, to je, no jo, to je určitě. Možný, jo, to mi nedošlo. Ale to dobrý, no, že dávají takhle turné v jeden den. Víš, jako dva. Ještě Free Gamer a kluk s kamením. A ty budeš, mít, ty budeš mít ještě nějaký, to, nějaký zápas v Čechách třeba? V Clashi? Ne, to nikde, budeš mít zápas? Doufám, že v Clashi. A dál? Co nevím. Budu? V červenci, ne? OK, no tak dali tak a kde to... Kde je zvičku, nebo kde? Ne, asi Young Games, no to vypadá kickbox. A jak se půjde, víš, když ťuknou, ať má 3-0, víš, uděláme. No. Nebo to nebudeš ve žlutých lázních, to bude na Podvěňáku, myslím. Na Podvěňáku? OK. To už je jedno. Je to v Praze. Zaplň aspoň, pánbu. Aspoň se nevopálíš. Jo, no. Aspoň nechytím barvu. To už je whisky, nebo asi ne, že? Jo, víme jak jo. Tak, ale ještě... Já no. Asi to klapne. S Čechem nějakým? Jo, s Čechem z Liberce. Martin Berka. No. Který bude hubnout za 70. Starší. Jo. Mladěl, zhoď mi ještě jedno toto maso. Není to špatný. Kolik šede? Musíš dvě masa 60, tak já masa 90. Tak já zmrknu pak do kasy, sorry mancu. A když nechceš, tak by bylo 500. Tak to chci teda, za šede to vyjde asi líp. To je nejvýhodnější. Koukej na vrej, otázky nějaký. Bude Němec, bude Fibrech. Teď se na ně podívej, já. Vole. Ty, tak, ty tady jenom sedíš, jsi tady spíš na okrasu. Tady to řeknu, na okrasu s tím knírem, ne? Ty jsi blázen, ty nevíš, co říkáš. Já máš ještě ty vousy, vole. To je šprdele. Co s Fajkem už ty, kámoši? Jo, s kým? To v pohodě. S Fajkem. Ne, zase mu tam něco na Clashi říkal, docela jsem sral do lejtek. Zajdo, zase? To jsou lejtka tam probíhaly nějak. Rosal si zase? Ty na něj, ty na něj. Já na něj. A ty jsi měl zadomal sochista, ty jsi měl sebe trýznit, jo. To mi to baví, že? Tak proto chodím k tobě na tréninky. Teď to bylo lehký. Tak... Máte v UFC nějakýho oblíbeného zápasníka? Já. Co? McGregora. OK. To jsme na tom stejně. Já nemám. Já jej neznám. Jenom v Clashi má. Já už to s tou nechci dneska slyšet. Já už jsem a ty, Davide, máš nějaký oblíbeného zápasníka? Jsem přijel doma a pustí si to normálně. To asi taky nemám, asi taky McGregora bych řekl. Já třeba hodně v tom Polsku sleduju ty zápasníky, protože nějaký znáš, nějakým asi trénoval. A jak přesně stáneš, tak vidíš, jak už to byly takový dětkové, co? Takhle, ale všichni ve formě, takhle na tom KSVčku. Já jsem s tím Kalidovem trénoval, já jsem neviděl jedinýho z té karty Materlu nikdy. Když jsem viděl poprvé, jsem mi poděkoval, dokonce pamatuješ na to. A jinak o to. Ten Arkady už ten nástup jaký měl. Jo. Ty vole, to byly dobrý ty Poláci tam. Ty krásu. Ale hlavně viděl jsi, jak na to vyhrál, že jsem mu opřel o krk. Drt. No hlavně všechny ty, tam jak to ze spoda to káčko, jak dal. Ale já ti říkám, že oni mají fakt libový ty rukavice, já to nechápu. Mají fakt, oni mají třeba jako tlustší jsou, ale ty vole, že máš úplně volnou tohle, ty máš palec chycený a pak si ho lepíš, víš, jakoby takhle. Že nemáš, jako, že se do nich soukáme jak
na tom no. oktagonu a takhle. Víš, jak máme problém. Teď si to prostě do toho navlíkne, když si palec zatáhne. Jsou vyšší, nejsou tolik tvrdý, ale káčka ale jsou, prostě padají. No ale to je kvůli tomu, jak je to víš, jak máš tu hrazdičku udělanou pod tím a jsou, oni jsou docela i jakoby tlustý jako takhle, oni nejsou placatý, oni mají jako takovou výstupu, takovou cifle, je to libový. A nechávají tě, nebo to musíš vracet? No. Vrací, samozřejmě, vracíme. Jsou věci, co se vracej, rukavice, my vracíme. Co jste říkali na zápas Kincel versus Vémola 2? Super, já jsem dokoukal na ty páče u cukráku, když jsem měl domů. Jo, to bylo v tom blogu, to prý, tak už můžeme jít do prdele. Jo, jo. Dvě kola, když to bylo stejný, já tam byl s tím tačkou, ne. A říkám, kde David, honí si ho stáli, říkám, tady budu, já nevím, pět kol. Když to ale jak tě to vůbec napadlo, že mohl vyhrát ten? Já jsem to, já pozoril jsem, neměl jsem brýle a neviděl jsem tam ty údery, prostě. Já jsem viděl, si je prej splet. Ale hlavně prostě takhle, že není rozumný ani od něj, ani od toho druhého. Že to, že se ho stáhne po jeho zápase, aby šel hnedka ke Klesi něco komentovat. Ty jsi to měl on mi to jako slíbil, že se jako můžu dívat jako u toho. Tak se zdíval a udělal si z ostrů před celou republikou. Tak to ti gratuluju. A tak mi jedno, jako, co si jako lidi myslel. Já vím. Já jsem to prostě a mě volí jako to tebe, že si tě brali do huby, víš? Já jsem to prostě, jako, jako viděl takhle, tak jsem řekl, jak jsem to viděl. A už to už jsem to potom jako vzal. Ale jsi to neviděl, jsi nebebrejle. Jako viděl jsem to, tak jak jsem to viděl. No právě, viděl jsem prostě jen ten tlak toho Karlo. Se neviděl jsem damage, tak prostě bohužel. A potom jsi viděl oteklý, co jsi řekl. Řekl jsem, pak už jsem si říkal, že asi teda, že by asi měl vyhrát Kincel, ale. Prý tak asi jo. Prostě se splet, vole. Ty jsi mi taky psal, já jsem byl nahoře, a ty jsi mi psal taky, že jdeš koukat a pak tak jdu do prdele. No, tak viděl jsem asi 20 vteřin, no. Já viděl dvě kola, jsem to vydržel. Dvě kola? Ty tátu jsem kecal docela dlouho. Dvě kola si neviděl ani mýho zápasu. Viděl. Byl na TikToku přímo. A tam to bylo na televizi, já to nebyl mezi lidmi, víš, že to bylo. Já jsem prostě nepustil, má televize. Oni byli prý i zevnitř televize na tom KSVčku. No to jo, v každý šatně. No v šatně, ale i v tom zákulisí. Já byl předtím těch Glivicích a tam to byl taky fotbalový stadion. Mají si šel po chodbě na záchod a všude byly televize. Všude. A nesmysl jako. Mají dobře, no, mají to vychytaný tady tohleto. Kolik to mě otázek? Co budete zítra na trénink? Tak se lidi. Já jdu. Taky? Musím začít. Když i ty jo. Chtěl jsem dneska, ale nakonec jsem se to vystral. Jako ke mně? Proč jsi tam to vystral? 12 nás bylo, tyvo. Dost nás bylo, jako. A ještě bylo, já jsem vyčistil ráno bazén, tak jsme se potom koupali docela dlouho. No. Nějaký buř proběh, klasicky, znáš to. To je hezky. Akorát jsem, jak nebolí ten oklet, tak jsem s ní nechtěl točit, jak jsem to hodil na grill. Ne, to je jenom dobře. Hele, jak vznikla vůbec Pink Panther přes dívka? Jak se to celkem MMA? Když jsi začal s bojovými sporty. Co tě k tomu vedlo? To máš taky na tyhle otázky, že? Jo, je to tady napsalý. Co tě vedlo k těm jak pantofy? To je mnohem, proto jsem to řekl, vole. A proč nemáš fusek ve těch pantoflích? Cuklí teda. A proč? Nejsi Čech. Ty jsi z Karviný. Mám větrá. On prej David nosí ponožky jenom do žabek. Nevím, že na tom pravdě. Do žabky, když jde. Jako to nosím, když větší psa, tak si vezmu moje žabky. Žabky s ponožkama? No víš, protože větší psa musíš jít na vodítko, aby si když šlapneš do hovínka, aby se to nenapadlo. Ty vole, Bechťáku, někdo se tady ptá. Co? Marpo versus Bechťák, money fight, odveta století. Bylo, a jaká mám odveta? Já si žádný kvůli zadlužím, já jsem každý v pohodě. Každý kdo chce, co chce, tak dám. A on jí chce, prej jsem čet někde. To já už v zápase nebudu. Cože? Dej mu monokle jako Osvaldovi. Ale to, já v zápase nebudu, když tak chceme chytit tady před domínku. OK. A jinak to, ještě potřeba zmínit, že Pavle, ty jsi měl první zápas 2-2 v Čechách. No, v jednom tričku. Jo. byl zápas 2-2 a vlastně... Tam nebyli zrovna, jo. Vlastně ty jsi šel s Čendou a byli jste navlečený v jednom prostě triku. Takhle měl jako jeden ten...
otvor na hlavu a každý používal jenom jako jednu, no, každý používal jednu ruku, jednu nohu, pak se to trošku zvrtlo a každý používal, pak už to byl prostě free for all, pak to byl trošku clash, pak to... Ale já si myslím, že to se udělat na tom clashi, tak by to měla fakt odezvu a kráva, protože já jsem viděl, že oni to jdou hodně v Tajsku, i v Americe jsem viděl, jako měl snad bobsap s nějakým druhým černochem proti dvou a vyhráli, no mají jakoby v ringu, až ty dva na dva takhle. A to, já si myslím, že takhle pro tu prdel, to bylo fakt zajímavý. Jediné, co jsem pocenil, jsem koupil tričko nějaký na internetu. A kde jsem to koupil? Koupil jsem, ne, tam dvě kupuju trenky, ne, nadměrný velikosti, vole. To můžu potvrdit, když tak. 8XL triko, akorát, že jak je to bylo velký, on to byl jak plachta, tak jsem musel nechovat větší otvor na ten krk, vlastně, aby se tam vyšly dvě makovice. A to, a vlastně se to takhle dostralo, to triko, no. Takže to bude lepší udělat pytel, víš, jako mé pytlovinu, nějaký jutovej, ale mají udělat to takhle a ten ti neuteče, protože já vím, že to byl moment, já jsem dostal nějaký zvedák od Shandy z blázna a já myslím, že mi nakouřil takhle osvalt. Od svýho. Tak jsem začal kouřit toho osvalta, ne? To já fakt myslím, že to bude nakouřil on, já koukám, jak ještě blbě vidím, tak to. A dobrý, no jsem si začal sypat jeho? No jistě. Se nechám mlátit, ne? Tak si může to jako líbilo, to jako nápad, že jako možná to udělají. Já si myslím, že by to bylo možná ti přistane nabídka. Ale já to mám hrčízu, já to mám jako Erko na tom. Co? Já si myslím, že by to, kdyby to udělali, to bylo fakt dobrou úřezu. Jako třeba vy dva. No. Proti Diegovi Kotlárovi. Kámo, tak ale váhově se vejdeme jenom do toho limitu. My to dva proti Diegovi. A takže musíte hubnout, už to můžete jednou z první. No, to já bych se ještě musel dožrat trošku do toho. Já jsem jako neviděl tlustějšího člověka, než ten, než ten Kotlár. Já viděl. Já jsem viděl z ten na tom veřejném tréninku bojoval s tím tričkem hlavně. No. Co jsi viděl? Já to jsem viděl, jak mu to úplně. Já jsem taky tak. Ale jako včera to sundal. Já jsem jako na vlastní oči jsem neviděl jako větší břicho než to včera. Taky no. Počkej, a on šel bez trika, jo? Jo. Ty kro. Ne, bez trika měl zápas na prvním kleši. Jo, to je pravda. Ten dělá v sauně. Bez tepu. To je zase jiný zápasník, se jmenuje bez trika. To je ten frajer, co chodí všude bez trika. Taky to je logický, ne? A bez cuklí je David, ale bez cuklí. A Diego Kotlár jako dobrý, no. Ty jsi říkal, komu rozsek hlavu? No, on mu dal loket do zátylku a loket do palici úplně ze zádu. Oni si potom řekli, že můžou i lokty a on už ho vypnul nějak, on ležel na zemi a on ještě nejskočil a dal mu loket do zátylku. A jsem, že do té vepřovice, když to vemeš, tak to jasně, že to praskne ta kůže, ne? Když to máš 30 dňáky kůže. A co si myslíš o zápase Kotlár Security versus Zatel? Bez rukavic. Bez rukavic? My chtějí bez rukavic, ne? Já budu nevím, že ten Zatel. Datelku? No, já vím, to si říkal, že ho nemáš moc rád. Nebo to máš rád? Ne. No, tak je to Kotlár. A co to? Valhalla, to bude teď v retru? Jo, Valhalla teď bude v retru, no. Mě to zajímá, jako takhle to bylo, jo. Takhle, že mi tam nabídne nějaký zápas, akorát ten člověk, s kterým jsem... Jako tobě? Fakt? No, a nějak nechtěl jít se mnou a to byl jediný, co bych šel na poslední zápas, jakoby, kdybych šel, ale už já si nepotřeba nic zakazovat. Každopádně jsem... Jako, myslím, koho jako jméno? Ne, to vždy řekl. Nekolik, jo. To řekl. Pak až osobně. Ne, to zmizlo zela. Ne, to je fakt dobrý. Je dobrý, takový ten... Jo, ten se snažil, jsem... viděl, on jel i do toho Polska, viděl jsem, on jel za tím šampionem, on je tam nějaký taky... KSV. Tam je Fame, ne? Tam je Fame a oni tam mají nějakou pro ty liliputy a on je tam šampion a on se jel s ním trénovat do Polska. To je srdcař, ty. A on tam byl včera, ten byl, šampion. Byl. Ten má třeba... Kolik má na Instagramu? Ten má třeba 200 tisíc, půl milionu? Jo. Asi vím, že oni jako by v tom Polsku mi to říkal, nevím kdo, ale že prostě to, co má KSV třeba 700 tisíc per view, tak ten Fame prodá třeba 4x tolik. Jo, ty lidi to fakt žerou, jako ten Fame. Kam ale, ty Poláci jsou ale na tohle stavěný? Ale víš, že to jsou přesně Poláci a v tom Fameu vidíš nějakýho kluka, jak trénuje, já koukal na ty Poláky hodně a občas mi vyjdou ty dnes z Fameu. A to vidíš, že to je fakt člověk, co sportuje. Víš, že má kozy, že cvičí a docela pěkně boxujou, že to není jako... No tako... tak tam už se to posunulo trochu dál, určitě, že no, protože to se tady taky no. Podle mě se vidí, že se to časem posouvá, jako... Když a to srovnáš první gala večer a tamhle... Je tam dlouho, jim mají hodně už turnajů za sebou docela, no. Já jsem ještě neviděl ani jeden, takže nevím. Já si vždycky koukám jenom na highlighty a tak, no. Nějaký holič s dvouma frérama, frajerkama a dostal do huby, frér. Dvě holky proti jednomu holičovi. No ale viděl jsi třeba v Rusku, jak to mají úplně posunutý, tam jdou třeba tři liliputi proti jedný ženský, nebo tam byly normálně, nebo ten bez rukou. Starý táta jenom. S mladým synem proti nějaké tlusté holce, že jo. Ty Rusáci, ty jsou úplně před, tam byly normálně. Já bych tři úplný alkoholik, jeden vypadal Carlos, tak je tu kerku.
Víš, on je hodně známý, on měl zápas s tím Ruky Bazuky, ne? Jo, jo, chere, a vypadá jo. Carlos, ty vole. Všiml si to od nás, ne? Nebolo, ale od nás. Tak to, ten šel, to šli tři nějaký alkoholici proti... Jak dělal furt ty kotouly. Seděl za to znásilnění. Já vím, vole, ten blázen. A ten zbyl, ten on měl prý pustit signálu, přepad banku, vole, ví co. Ten, tak zase ho vrátili. Ale on je hrozně bohatý. Ale on, počkej, on je za prvý hrozně bohatý a za druhý hrozně odsezený. Daciuk. Tak to si najděte. Jo, ten blázen. Ty krá, když on šel nachcenej do zápasu, no je šel a někoho začal třeba prostě vsázet v publiku. No jestli, jo. Jo, on no je šel a prostě, vole, někdo se mu nelíbil, vole, no jestli tam s ním začal rvát, nepustil do zápasu, pak šel do zápasu, z ničeho nic, vole, tam prostě začal všechny mlátit, hlavičkovat. Třeba začal zápas, on takhle dal dvě ruce, on se točil jak vrtule. A on porážel. A porážel, má dobře. Porážel. Ale počkej, já nevím, koho porazil dobrýho a já si myslím, že třeba plácnu něco jako Overeem nebo nějaký... Melvin Manhoof, tak, něco takového, ty vole. Jako počkej, to byl blázen, ale jako... Ten byl úplně jinde, vole. Máme asi co dohánět, Davide. To neznám, to je dneska to ještě doženu. Tohle z toho to byla jako legenda, no. No ale už na Clashi byl zápas 2-1, že jo, proti tomu Roubíčkovi. Jo. No, jo. Takže jako, já myslím, že Clash tady tímhle s tím to jako dohání velmi dobře a to bylo na taky v Univerzum, to bylo to, na kde jsme chyběli. Jo. Ne, to byla trojka. No, tam jsme chyběli. Jo, tam jsme chyběli. Tam jsem byl právě. Já jsem, to jsme tam byli na RFáčku celou dobu, já a Artem, my to jsme koukali. Ne, Vitali byl s tebou. Vlastně. Vitali byl se mnou, ale šel. Za náma na chvilku. No tak kámo. Já jsem si tam dovolil. My jsme seděli v šatně, koukali jsme na Kotlár a už mě tam normálně frajer tahal. Tak víte, vole, pojď, už zápas. Já říkám, jak zápas? Kotlár má zápas. Prej, no pojď, rychle. Teď nemá ani rukavice ten kluk, teď nemá tejpy. Já říkám, jaký tejpy, jaký rukavice. Kurva, zápasí Kotlár. No to bylo v tom Brně, ne? Jo. A já jsem se tam měl setkat s nějakou holkou a vám mi psala, že už je venku, že na mě čeká. Já jsem říkal, hej, sorry baby, nastupuje Kotlár. Já jsem mluvám, že ještě ten Dacík porazil Arlovskýho v prvním kole v 6. minutě, ještě když chodil 10-minutový kolo v roce 99. Tak, co ti tam mám říct? Masakr. Kdo je Arlovský? Neznáš? Jo, znám, vole. Ten byl v UFC, myslím, ne? Já jsem věděl, že porazil někoho fakt jako dobrýho, že fakt jako našláplýho bojovníka. A to? A v Prahu zápasil hodně ještě. S Fedorem měl zápas. Fedorem měl zápas, v tom se vychrápal taky já v tom blbou. Já si ho pamatuju z UFC teda, no. Vím, kdo to je. Kusatý pán. Ten byl ale docela zlej. A ruský, jo. Měl takový velký chlap, no. Ošklivej. Ošklivák. Ty furt maštíš to maso? Jen ať koštuje. Byl jsem zvyšil do auta. Jaký je, Davide, tvoje vysněné auto třeba? Ty vole, nemám žádný vysněné auto. Růžový. Růžové fika. Multipav v tým kabriu. Myslím, že to bylo nějaké růžové, jako nějaké růžové kabrio, to bylo vždycky, ale jo. Už mám rodinu, už tyhle ty věci neřeším, už musím přemýšlet trošku normálně. A vy čekáte druhý? Čekáme druhý právě. Gratulace. Taky gratulace. Kdy se má narodit? Děkuji. Máte jméno vybraný? Poslouchej, kdy se má narodit? 14. října. To se rodila moje malá taky. Jo. 15. Jo. Počkej, tak to je průsera, jsem 15. vole. Fakt, spotky. Tak třeba... tak třeba přinášený. Víš, já se na tohle co vždycky hlásím. Jo. Kiky na spotky. Jo. Když dám tak spadneš. Jako toušák. Toušák, to jsou stejná váha. Jo, to jsem tam trápil. Toušák, jo, jsem stejná váha, no. A to byla největší sranda, že David byl zrovna dva dny sportem proti šikaně a my tam máme toušáka u týzdy. A natočí to, ne? Sportem proti šikaně. A prej, no tam kope Novákovice na zemi. Prej, prosím, mušina, já už nemůžu. Prej, dělej, prej se. Dělej, kurva. Dostal zbytečně moc. To máme my, no. V primátu máme takovou tradici, když má někdo narozeniny, prostě spotky, no. Když má někdo svátek, tak prostě loukyky. Já vím, že to máme jednoho takového oblíbence, který má narozeniny skoro každý týden. Oravec, ne? Každý týden, každý den, ten když přijde na trénink, tak má... Oslavu. Kombi, jo, oslavu. To je i za svátky? To jsou loukyky. Taky. Všechno. Kdy máš? Teďko 24. To super. Mm-hmm. Ty dneska dostaneš ještě. Jo, přesně. To dáme na konci. Na kdo ne, ty jsi prostě, že jsi vyděláš od Loukanka. Tak to se mi děláš ty. Já, vole, že jsi má ty fajky, vole. Fajky?
Jo. Jo, to je pravda. Tak vy, ty víš, proč jsi dostal po zásluze, ale... Jo, tak jako... Ale prdeli, že jsi se udělal na Kinga, trefil jsi, a dneska by si ukazil, že jsi na jeho pás. já jsem říkal, že si to vyřešíme v Clashi. Fajk bude zápasit s tím, s Pejsarem teďka. Já vím, sobotu. Příští víkend? Na Karálovce to bude tím. Vyhraje. A docela si na ten zápas těším, protože to bude do druhého kola. Do druhého kola bude konec, a myslím je podle mě. Fajk je fakt. Má na něj úplně nervy, že ono úplně ho nesnáší to. A co to bude, ta kravina, jak oni jdou nějak 98 kg? Ne, vůbec, mají to to. Ne, oni to mají takový těžkou, ne, tak je to asi jedno. Ale že prý si tam začal vymýšlet celý 9-8. No, že celý 9-8. Tak samozřejmě Fajky ho poslal do prdele, fouzovka, až řeknu takhle. Ne, on to podepsal, teď se na nějakém jsme koukali přece, ne? Já nevím, vole, tak jde těžkou váhu. Že chce, no, když jsme koukali, jak měli v té omerdě to. No, jako tam, takhle, já se tak s tím mluvil s Fajkým a říkám, že přesně takhle, jako, že to, že nakonec on mě nějak smluvil, jako, že půl těžkou a tyko zase, že chtěl to vycouvat, aby měl Fajky 9-8 a to, a si jdeš těžkou, těžkou, ne, tak ti to může být úplně jedno, kolik máš, ne? No, jasný. Víš jak? A prej to má být pokud nejseš Diego Kotlár. No, pro něj, já jsem četl, že snad dostaneš 4 milionu korun a to Fajky nic, ne, tak on chce ty pásy, což mu sebere. Fajky nic nedostane, tak to zápas. Ten box je trošku specifičtější, protože mu sebere ty pásy. Platí si soupeře v boxu. Platí si soupeře, mu sebere pásy a na to bude moci jít jakoby za lepšíma soupeřema za víc peněz. Takhle. A to až venku bude mít peníze, jestli to chápu dobře. To nás se nevyznám. No. Já taky ty zápasíš první zápasy a jsi v mínusu. No. Ještě. Ale já jsem zápasil do zápasu a furt jsem byl v mínusu. Nějaký docela dlouho. Naše začal za Marek první zápas. Marek. Mladej, co tady zpracuje všechno. Všeho obinou pizzu. Ještě tam máme melon zádu, myslím. No. To by se líbí ta zeď? Zeď je dobrá. Máš tady nějaký oblíbený film? Ty do té čtvrté série jsem líbil ten papírový dům, pak to stál za hovno, ty Španěláci do mě prostě ukončit seriál. A to já jsem za filmový kritik. Jaký? Peaky Blinders. Scarface Zack Motor. A tohle jsi to viděl, jsi tohle frajera? To je libový. Tohle? Peaky Blinders. Aha. Jo, to jsem viděl, taky seriál. To jsem viděl. Perníkový třetí seriál. Nebo táta, no to je taky dobrý. Mě si líbilo skoro všechno tady, co? A tam máš Angelinu. Mně se líbí to, Klub Stráčů. Jo, dobrý. I Stráčů, Klub Stráčů. To je dobrý, jo, to je miluju. Klub Stráčů. A ten Goodfellas je libový, jo. Jo, taky mám rád. I Casino je dobrý. Všechno, to je dobrý. Tam tady pak vyfotit. U toho? No. Potom si vyfotíš hlavu. To. Ty máš vole už zítra narozeniny, prej. Dobrý filozon. Jo. Jo, to je fakt dobrá. Konel, chudná ti zmotý? A hlavně to máslo, to je... Ukaž mi to. Máslo je úplně jako šílenost. To bych se žral celý den. A tam byla čokoláda v tom, no, takže no. Jako, ne, jako není to úplně jako no, to nejzdravější, ale... A chudná to jak si to Rafael rozmixovaný. Tak třeba do nějaký kaši, když si dá lžičku. Já to jim jenom, jako jenom no, samotné no, věci. Vždycky, když je chuť na sladké, dám jednu lžičku a už nemáš chuť, protože to je strašně sladké. No a jenom k tomu ještě tomu tvým game changer, máš někoho, s kým bys radši šel, nebo? Tak jako s Vejčkovičem už jsem šel, toho už jsem jednou porazil. Okay, Jungwirth byl asi jako zase nová výzva, no. ještě jsem s ním nešel, takže radši bych... Hlavně si chtěl říct asi lehčí zápas. A dá taky, jako je to asi myslím, že jako lehčí zápas do finále, tady jde jako pořádné prachy, takže čím lehčí cesta do finále, tím asi lepší, ale půjdu s kýmkoliv, mi to jedno. Tak děkuju. A Jungwirth vydrží, tyhle, co? Do té palice taky. Podle mě ten Veličkovič, to je techničtější. Jo, to jo, ale jakože ten nejzávější zápas kariéry toho Jungwirtha, bude taková prověrka, tak uvidíme, no, ale myslím si, že ten Jungwirth, ta Veličkovič, taky potřebuje nějaký kačky, ne, jak jsi říkal. To potřebuje všichni. Teď si to jako, teď se nechá ujít, podle mě. Já taky myslím, že jo. Použel. Myslím, že ten Surdu je docela dobrý, jsem koukal. Je skvělý. Já jsem říkal, že buď to Surdu nebo David to vyhraje. To je v prdeli, že to to. Ten Surdu je Rumun, ale jakoby hodně zápasů postojí a trénuje Fankosu. A ten šel s tím Veličkovičem, jak se nějak si obadovali knockdown a kam si Veličkovičem nějak uškrtí. A to je díky bohu, podle mě, protože to je šikovný kluk. A jak se jmenuje ten, jak dal ten kotrmelec? Jo, ten Jenis. Jo, tak. Jaký kotrmelec? No jako to nejlepší ukončení, to vše sdíjeli. Grisman. Jo, tu omoplatu. Omoplatu. No, to jsem v životě nevěděl. Já jsem v životě neslyšel, že něco takového existuje. No. To nás si učil, jako Eldar nás si učil. On se úplně jednoduchá ta páka, ale udělat v zápase. Stejně jako ty si dal tu páku na tu nohu o streamu. Víš, jak jsme...
Carl Sizer, já nevím, co znamená, prostě to se naučili. Sizer tam nakupuje občas boty. Mě to naučili, tam se nakupoval čtyři boty. A je to nejlepší boty, co můžu udělat, to můžu dobře z toho. A on to udělal v zápase, to bylo dobrý. Air Maxi jsem tam kupoval, Sizeru. Ale toho Lamarého si vymazal, ty vole, krásně. Byl nějaký ryzaný, no, byl jsem to. A ty potom ty keci na tom internetu? Já to nechápu, že, co? Ty to už si on, takový, on takový je, ale prostě. A no, prostě. Víš, proč to je? To je kvůli tomu, že... Ale je to říct jiné. Nebudem se tady, potřebujeme zelený dolary, nechte toho kudla. Potřebujeme zaplatit nájem. Jo, no. A tréninky. Protože z Anglie, z Paříže si chtěl říct? Ano, z Francie? A to, kde, ne, on je z Pobřeží Sloviny, ne, nebo nic takového. Ale jak dělám mape, to je mape. Víš to? Ne, vůbec, tak udělej pořádně. Hrajete nějaký hry na počítači? Já. Ty vole, nehraju vůbec. Co hraješ? Mě to nebaví, to není nic pro mě. Jsi divnej. No, už takhle GTAčko. Dneska mu on udělal to kolo, co se nemůže udělat, tak jsem tě lákal, ať přijedeš, ať zastříš toho fréra, jak nám ukrat tu loď. GTAčku. Tak to udělal Raven? Tak já taky přijedu. Ne, to je dobrý, no. No první dobrou. Jo. Tak to přijedu taky udělat dneska GTAčku. Přijď, ať udělám to burt. No, já bych chtěl i za Brumildou. Brunhilda. Hodina? A dneska Bruně má svátek. Okay. Má svátek? Dneska má svátek. To je libová. Dobrý, tak přejeme všechno nejlepší. Přejeme. A to je v kalendáři? Ne, to je Bruno. Hodina. A Brunhilda, takže jdeme na Hero Hero. Dobrý. Jdeme na bonusový obsah. Děkujeme vám všem na YouTube, Spotify. A teď se přemístím na Hero Hero. Odpovíme na otázky, které jste tam psali tady na kouče a na Davida. Takže děkujeme sponzorovi pořadu a samozřejmě Kratom Worldu, na to nesmíme zapomínat. Talk 20. Kód Talk 20. Sponzory pořadu uvidíte všechny tady. Jaký červený světlo. No, to je on. To jsem nepoznal. Dobrý, tak jo, děkujem. A teď bonusový obsah. Ahoj.